Takže čau lidi, já vás vítám u moje první soutěže na tuhle postavu Matonek. Určitě je to level 113, jak jste si určitě všimli všichni. A proč ji dávám ze soutěže, tak to ji dávám, protože na ní nemám čas. Mám hodně postav, sice jako na let's play je dobrá, ale na tuhle let's play mám dost postav a tak ji dávám do soutěže, protože moc za ní nehraju, tak ať si ji užívá někdo jiný. A co se týká podmínek, tak určitě podmínky jsou takové, že za prvé dát odběr na tenhle channel, po případě dát like na videa, nové nebo aj jako staré, prostě dát like na videa. Podívejte se na můj kanál a dejte like na videa a taky na tenhle channel. A za druhé, vlastně mám takové tři podmínky, ale ta třetí není až tak podstatná. Takže dvě podmínky spíš, takové důležité. Do komentu ještě napsat za druhé, jako to je ta druhá podmínka, do komentu napsat hotovo, anebo že prostě chcete tuhle postavu, to prostě napíšte hotovo, ať to bude nejlepší. A co se týká vyhlášení, tak vyhlášení je 13.11.2013 a 14.00, což jsou 2 hodiny. Takže vyhlášení bude zhruba ve 4 nebo v 5, takže se můžete těšit na vyhlášení 16.00 až 17.00. Nebo možná i dříve, podle toho, kolik bude zájemců a lidí. Takže já se s váma loučím a určitě vám přeju hodně štěstí tomu, kdo to vyhraje, gratuluju. A to by bylo tak všechno, takže do komentu napište hotovo, like na video nebo odběr, takže se s váma loučím a přeju hodně štěstí a čus.